Česko vládne světu jetsurfingu. Kromě známých světových šampionů, třeba několikanásobné mistryně světa Anety Šacherové, nám roste slibná mladá generace. Ve studiu pořadu Sport 5 kolem nás vítám juniorskou mistryni Evropy v motorovém surfingu Elišku Matouškovou. Ahoj. Ahoj. Taky juniorského mistra Evropy Matyáše Novotného. Ahoj. Ahoj. I Martina Jančálka, promotéra mistrovství světa i Evropy v motorovém surfingu. Ahoj i tobě. Ahoj, hezký den. Eliško a Matyáši, co pro vás znamená jetsurfing? No tak jetsurfing je pro mě sport, u kterého si můžu celý léto užívat u vody. Je tam sranda, dobrá atmosféra a baví mě to. Co pro tebe, Matyáši? Pro mě jetsurfing je můj celý svět, protože jsem rád, že si můžu jít někam zasportovat a užít v teple. Uh-huh. Martine, já mám pocit, že česká veřejnost začíná milovat jetsurfing. Mám pocit, že rok od roku vidím víc a víc lidí na sítích, vidím, jak se nadšenci prohánějí na motorových prknech. Je to opravdu tak? Já myslím, že je to opravdu tak, protože tím, že jetsurf vlastně vznikl v České republice, takže ta komunita lidí je neustále větší a větší. Závodníků je tady čím dál víc, nadšenců je tady čím dál víc, míst, kde se může na jetsurfu jezdit, je také čím dál víc. Takže doufáme, že tomu skutečně tak je a že to třeba do budoucna bude ještě víc. Eliško a Matyáši, vy už to máte zmáklý, máte evropské tituly. Kdo všechno si myslíte, že může zkusit jetsurfing? Úplně všichni, nebo je někdo, komu byste to vy dva nedoporučili? Podle mě všem. Jo, to je Eliško. Já taky všem. Martine, je to tak? Já bych to taky určitě doporučil všem. Já myslím, že jetsurf je takový všestranný sport, takže je tam určitě možné najít využití sportovní, když tady máme sportovce, ale taky ryze takové jako rekreační, uvolněné, takže bych to určitě doporučil všem. Když to někdo chce zkusit, tak co je k tomu potřeba a kam má přijet v Česku? Je tady několik vodních ploch, kde se to dá vyzkoušet. Jsou to třeba Valtice, jsou třeba Třeboutice, Hradec Králové, odkud právě pochází tady Matyáš Novotný. Takže tam se dá jetsurf vyzkoušet a co k tomu člověk potřebuje, akorát malinko odvahu, nebát se, malinko stabilitu, ale všichni se to jako naučí poměrně snadno. Všechny ostatní věci se půjčí, helma, případně neopren. Aby si to člověk mohl vyzkoušet, tak nemusí být rozhodně majitelem prkna. Všechno se dá půjčit, dá se půjčit veškerá nutná výbava, když ten jetsurfing je natolik návykový, že se potom většinou stane to, že si to většinou lidi pořídí. Aha. Eliško, Matyáši, v čem se má vlastně nejpohodlněji jezdit na prkně? V neoprenu nebo v letě v plavkách, v kraťasech? Tak mně se nejlíp jezdí v plavkách. Mně nejlépe v neoprenu, protože mi je teplo. Jak silná komunita je v tuhle chvíli v Česku kolem jetsurfingu? Tam už myslím ti nadšenci, kteří si to neskusí jenom jednou, ale kteří už opravdu opakovaně jezdí. Já myslím, že v České republice, když vezmu opravdu závodníky i takové ty nadšence, kteří jezdí hodně pravidelně, tak tam jsme hodně přes stovku. Kdo tomu propadá? Jací lidé tomu propadají? Ti, co mají rádi rychlost, ti, co mají rádi motorsport, nebo ti, co mají rádi prkna a surfy? Já myslím, že na to asi není úplně nějaká univerzální odpověď, protože ten jetsurfing toho nabízí tak moc, že opravdu si na tom něco najde úplně každý. Většina těch lidí jsou opravdu nadšenci motorsportu, motorismu, automobilismu, motocyklismu, spousta třeba lyžařů taky teďka propadá jetsurfingu, takže úplně bych v tom nehledal jako nějakou specifickou věc, která na tom někoho uchvátí, všichni si na tom najdou to své a to potom lze snadno aplikovat. Začít se s jetsurfingem dá asi poměrně brzo, protože vám je oběma 12 let. Už jste oba evropští šampioni. Jak dlouho, Eliško, ty jezdíš na jetsurfing? Tak já jsem se na to poprvé postavila v roce 2019. Tak to budou dva roky teprve. Aha, jo. A poměrně rychle jsem se stoupla. Jo, a jaký byly ty začátky? Popiš nám to víc. Trvalo to jedno odpoledne, trvalo to týden, než se to naučila? Vlastně půl hodiny. Půl hodiny? Jo. Vlastně já jsem si na to, bála jsem si stoupnout, ale pak jsem vlastně zjistila, že to chci zkusit, chci to udělat, tak jsem si stoupla. Dobře, Matyáši, ty jak dlouho jezdíš na jetsurfu? Já na jetsurfu jezdím asi 4 roky a... Tak to už je poměrně delší. A pamatuješ se na to, pamatuješ se na první den, kdy jsi to zkusil? Nechci říct, kdy jsi si stoupl, kdy jsi to zkusil? Ani moc si nespomínám. Nespomínáš. Pojďme vlastně říct, jak se na tom učí, protože se bavíme o tom, že tobě trvalo půl hodiny, než jsi si stoupla.
Co se děje předtím, než si stoupneš? No tak předtím buď jedeš v leže, nebo pak klečíš a pak se snažíš stoupnout. Uh-huh. A každý si stoupne, Martine? Každý si stoupne. Otázka je, jak mu to dlouho trvá. Jak dlouho to v průměru trvá, aby jsme lidi nalákali, aby si někdo nepřipadal špatně, že to třeba zkusí a za hodinu, za dvě si nestoupne, o tom já něco vím, aby ho to neodradilo třeba. Tak když mu to trvá 2 hodinky, tak zaručeně v té 3. hodince už si stoupne. Uh-huh. Když mu to trvá 30 minut, tak to je takový ten normální čas, ale stane se někdy, že si to člověk potřebuje malinko víc ošahat a během těch 2 až 3 hodin si na to potom nemá problém stoupnout. Eliško a Matyáši, my jsme řekli teda, že Eliška začínala před 2 lety, Matyáš před 4. Jaká byla pak vaše cesta od těch začátků až za evropským titulem? Kdy jste se rozhodli? Nebo kdy někdo kolem vás zjistil, že jste dobří a že budete závodit? Že to nebude jenom o tom, že si to vyzkoušíte? No tak já jsem spíš začínal tak, že jsem jezdil různé rovinky, lehké zatáčky. Když někdo nebyl v trati, tak jsem si tam vjel. Mm-hmm. A po roce, když jsem se to učil, tak jsem jel první závod. Mm-hmm. Kdo tě přivedl na ten závod? Někdo si tě vyhlídl a řekl, jo, ten je dobrý, ten by mohl závodit? Nebo ty jsi sám chtěl závodit? No, tak já spíš sám. Jo. Eliško, jak to bylo s tebou? Tak já jsem vlastně jezdila na rybníku bez trati, takže jsem tam jezdila jen tak jako dokola po rovinkách. A vlastně první závody byl Hradec Králové a týden předtím jsem fakt nechtěla jít závody. Ale přitom jsem vevnitř jako chtěla, rodiče říkali, jeď závody. A nakonec jsem je jela a od té doby závodím. No. Jaké konkurence, Martine, mezi juniory v Česku? Já musím říct, že v tom našem nabitém závodním programu jsou vlastně ty kategorie mládežnické jedny z nejkrásnějších. Hmm. Protože jsou tam opravdu nádherné souboje a všem bych to doporučoval se na to podívat. Takže opravdu ta podívaná na tady ty mládežníky je opravdu krásná. To je jedna věc, ta podívaná na vás, ale vy bojíte se někdy? Protože přece jenom jedete rychle. Jak rychle jedete? 60 km v hodině. Plus tam ještě máte souboje, tak bojíte se? Já se bojím, ne? Jenom při startech, teda, že se tam jako nějak to, ale jinak ne. Co tam hrozí, čeho se bojíš při startech? Že se vlastně můžeme k sobě třeba přijet. Uh-huh. To se nám může stát, že se ťukneme. Uh-huh. Jak trénujete? Teďko pomineme koronavirový rok, ale za běžných okolností, protože máme v Česku zhruba 30 minut, kdy je relativně teplo, 30 minut, kdy je docela zima. Trénujete i v zimě nebo v době, kdy se cestovalo bez problému, tak jste cestovali? Jakým způsobem trénujete? Tak přes léto jsem na jetsurfu skoro každý den a přes zimu spíš cvičím, balanční cviky a takhle. Uh-huh. Eliško? Já taky balanční cviky posiluju a v létě vlastně na víkendy jezdíme. No a jak trénujete teďko, když vlastně není moc závodů, není moc možností, tak jak jste to uspůsobili ten poslední rok? Pořád stejný? Jo. Pořád stejný. Martine, jak se trénuje na jetsurf? Jak na to natrénovat, aby byl člověk dobrý, aby mu to šlo? To je samozřejmě dobrá otázka. Ono je to trošičku individuální pro každého závodníka, protože ono dneska těch závodníků už je opravdu spoustu. Všichni pochází z nějakého sportovního prostředí, takže mají všichni přizpůsobený nějaký svůj tréninkový plán. Nicméně to, co vidím jako takovou nejběžnější přípravu, tak je to určitě vytrvalost a balanční cviky jsou úplně alfa omega všeho. Pořádáte vy nějaké tréninky speciálně na jetsurfing, nebo spíš doporučíte a i děti, i ostatní lidi už si to musí obstarat sami? My jsme tady s touto iniciativou začali před několika lety, kdy jsme se snažili vytvořit nějaké tréninkové plány a vlastně k dokonalosti se to potom dotáhlo až v jetsurf aréně v Hradci Králové, odkud vlastně pochází Matyáš. Takže tam je tréninkové centrum, kde se opravdu dá natrénovat a být tam jako v takovém přípravném kempu a potom vyrazit na závody. Myslím si, že ten, kdo se svěří do rukou jetsurf arény v Hradci Králové, takže ten opravdu potom bude mít natrénováno velmi dobře. Aha, jak tohle fungovalo, nebo nefungovalo, nebo funguje, nebo nefunguje teď v té koronavirové době? Tak ono tím, že je to venkovní sport a dají se u toho udržovat rozestupy a není to úplně masový sport, kde by prostě najednou trénovalo 50 lidí,
tak se to dá nějakým způsobem ohlídat tak, aby bylo možné v těch trénincích pokračovat. Já tady zmiňuji ten koronavirový rok. Vy jste se oba účastnili speciálního virtuálního festivalu United Through Sports Festival. Matyáš dokonce byl bronzový na tom festivalu. Ta akce reagovala právě na řadu zrušených akcí v tom koronavirovém roce. O co teda vlastně šlo z vašeho pohledu? Co to bylo za festival? No tak Martin Jančálek nám poslal různý cviky, které tam budou. Pak jsme přijeli na točení, tam nás natočili 4 série. V každé sérii byly 3 cviky a pak se jenom čekali na výsledky. Takže Martine, přibliž nám to víc, jak to fungovalo. Bavíme se o cvicích, takže to nebylo o jet surfingu. Co to bylo za festival? Ne, byla to vlastně iniciativa, vznikla v hlavách takových tvořivých sportovních organizátorů v řadách Mezinárodního olympijského výboru, který musel reagovat na to, že se po celém světě zrušila neskutečná řada různých sportovních eventů. Uh-huh. A Mezinárodní olympijský výbor vlastně oslovil federace sdružené v GAISFu, což je vlastně asociace federací, které Mezinárodní olympijský výbor rozpoznává. A my, jelikož jsme členem Mezinárodní federace vodního motorismu, UIM, tak jsme taky dostali tu možnost se tady tohoto festivalu zúčastnit. Takže já jsem následně na komisi motosurfu na UIM samozřejmě navrhl koho jiného než naše dva mistry Evropy. Ti následně dostali pozvánku jmenování vlastně naší federací. Dostali seznam cviků, dostali veškeré potřebné instrukce a už to bylo. Eliško, jak ty si točila virtuálně všechny cviky? Kdo ti s tím pomáhal, kdo to natáčel? No vlastně, tak byli jsme tam s Martinem Jančálkem, kde jsme dělali ty cviky od nejlehčího do nejtěžší. Vlastně první série byla nejlehčí. Tak. Martine, ty jsi byl členem hodnotící komise, tak jak se hodnotil takovýhle virtuální závod? Já musím říct, že pro nás jako pro ty porotce to bylo z hlediska časové náročnosti asi těžší než pro samotné sportovce, protože my jsme absolvovali celotýdenní školení. Aha. Na to, kde jsme se dívali, jakým způsobem se každý ten cvik musí ohodnotit, na co se tam přesně zaměřit. Potom jsme dokonce všichni ti členové tady těchto komisí jsme si potom udělali platformu na internetu, kde jsme si potom sdíleli různé zkušenosti a poznatky z toho, jak jsme to s těma soutěžícíma natáčeli. Takže to bylo zajímavé i teda z toho našeho pohledu. No a potom vlastně ten finálový večer, tak ten byl 22. listopadu. A tam už jsme potom dostali všichni los a dostali jsme určitou porci zápasů mezi sebou, které jsme měli každý nějakým způsobem teda hodnotit a potom jsme sledovali ty výsledky online. A bylo to zajímavé. Kolik vlastně videí na takovýhle virtuální festival přijde? Těch účastníků bylo, toho se účastnilo celkem 64 federací a celkem asi 160 dětí. Takže tam bylo 160x4 videí, takže nějakých 640 videí. Na finále se pak muselo točit něco znova, nebo se pořád hodnotilo to jedno video? Ne, tam se celkem přísně dohlíželo na to, aby si někdo mezi tím natáčením těch videí nemohl odpočívat. Takže tam byly přesně dané guideliny k tomu, jaký maximální odpočinek je možný, aby se to všechno jakoby natočilo v řadě, aby měli všichni stejné podmínky. Teďko zpět od virtuálních závodů k těm reálným. Jelo se něco loni nebo se kompletně všechno zrušilo? My jsme bohužel v té pandemii jsme nebyli schopni uspořádat mistrovství světa. Nicméně jsme odjeli 5 závodů mistrovství Evropy a za to jsme strašně rádi, protože spousta šampionátů se vůbec neuskutečnilo, takže my jsme moc rádi za to, že jsme aspoň těch 5 závodů tady odjeli. A vlastně vy jste taky jeli závody loni, máte tituly. Kde trénujete, kde jezdíte? Ty jsi říkala na Rybnice, tak jak se jezdí na Rybnice? Na Rybnice. Co ryby? Potkáváš? Ne, ryby nepotkávám. A ty, Matyáši, jezdíš teda přímo v Hradci Králové v aréně. Kde nebo kdo je ve světě, v Evropě, největší konkurenci Čechů, a to jak dospělých, tak už i těch juniorů? Já myslím, že to uvidíme v září, protože my na září máme naplánovaný takový speciální závod, bude se jmenovat Motosurf národů, skutečně se v Kolumbii. Vlastně z každé země bude nominovaný jeden nejrychlejší chlap, kluk a jedna nejrychlejší dívka, holka, žena.
a ti potom ve smíšeném páru budou soutěžit ne za sebe, ale za svou státní vlajku, takže tam uvidíme souboje národností, takže uvidíme, kdo se tam k Čechům nejblíž přiblíží a možná je taky překoná, uvidíme. Já jsem zmiňovala, že Česko je v jetsurfingu jakási velmoc, takže mě zajímá, když vy jste závodili na mistrovství Evropy, oba jste vyhráli, ty mezi holkama, Matyáš mezi klukama, koho jste nechali za sebou? Zase nějaký Čechy? Nebo... Jo, no vlastně já jsem jezdila hodně ještě se Slovákama, holkama, tak ty byly taky za mnou poskládaný tam. A Matyáši? Jenom Čechy. Jenom Čechy, takže opravdu tomu vládneme. Vládneme tomu, nicméně my pro sezonu 21 plánujeme do seriálu Mistrovství světa zařadit také soutěž dětí. A tam máme přihlášené závodníky z Kuvajtu, Jižní Koreje, z Thajska, Belgičany, Angličany, takže já myslím, že se tam těch vlajek objeví celkem dost. Jste připraveni oba dva obhájit vaše vítězství mezi dalšími vlajkami? Ano. Jaké jsou vaše sny? Eliško, četla jsem, že chceš závodit v Kazani, že zatím ale musíš počkat, tak co to je za závod? No, tak teď se to teda změnilo, teď už tam můžu jet na závody. Co to je za závod? Proč je to tvůj vysněný závod? Protože to je světový pohár a do Kazani bych se chtěla podívat. A Matyáši, ty máš jaký sny na jetsurfu? Tak já bych chtěla jet někdy zase do Abu Dhabi, tam je taky světový pohár a... Tak. Vůbec říkáte, že byste chtěli jet tam a tam, do toho chodíte za normálních okolností do školy, teďko máte asi online výuku. Jak se to všechno zvládá? Zvládáte dohánět školu a zároveň jezdit po závodech a trénovat? Tak v létě vlastně už byla online výuka, kde jsem to vlastně se omluvila jenom zpátku a dodělávala jsem to v neděli. A bylo to jako, nebylo to hrozný. Nebylo to hrozný. Co ty, Matyáši? Tak já vždycky ráno jsem se učil a odpoledne jel na surfa. Baví vás to cestování, nebo je to pro vás zátěž, když musíte někam letět? Myslím tím, jestli třeba radši nevemeš prkno a nejezdíš na rybníku, nebo jestli tě baví to, že někam letí, že poznáš nějakou část světa? No tak já jsem ještě nikam jako úplně nejela, neletěla. Takže ta Kazani. Jo. No, ale chtěla bych to vyzkoušet. Matyáši, jak ty? Když je to spojení s cestováním, láká tě to? Jo. Dobře. Dá se, Martine, o Elišce a Matyášovi říct, že už jsou jakási nová generace, protože jsem jmenovala Anetu Šacherovou, která je několikanásobnou mistryní světa v jetsurfingu. Zdaleka nejen ona je úspěšná Češka, ale jsou právě 12-letí junioři už tou slibnou nastupující generací? Já myslím, že v každém případě, protože Aneta Šacherová s Lukášem Záhorským dali tomu světu motorového surfingu strašně moc. Vlastně dá se říct, že vlastně Lukáš Záhorský vyvinul nový styl věždění na jetsurfu, který úspěšně aplikuje a který úspěšně učí také mladé závodníky. Vlastně Matyáš je spousta jeho soupeřů, ať už je to třeba Alex Lukšajder, Matěj Kožíšek nebo další, teďka vlastně Renzo de Krajane z Belgie. Všichni se snaží ten styl Lukáše Záhorského tak nějak odkoukávat. A všichni vidí, že to tak nějak funguje, takže ano, dá se říct, že to je vlastně nová nastupující generace. My u toho tématu děti a jetsurfing zůstaneme. Eliška začínala před 2 lety, takže zhruba v 10 letech, Matyáš zhruba v 8 letech. Kdy je obecně vhodné začít? Nebo na čem by ty děti měly mít průpravu, aby potom zkusili jetsurfing, třeba skate? Na skateu se teďka taky hodně připravují, protože elektrický longboarding nebo elektrický skateboarding je taky určitě hodně zajímavá věc, co se týká cvičení, stability a tak dál. Spousta třeba mládežníků, vidím třeba lyžaři, jsou velice úspěšní na motorovém surfu, gymnasti, motokrosaři, takže ona jako ta škála tady těchto sportů je opravdu, opravdu široká, ale potom to chce, když už se člověk dá potom na závody motorového surfingu, tak už to chce trošičku uspůsobit to, aby se tomu věnoval naplno a aby si trošku uspůsobil ten plán tréninku. Když jsme u toho, co je dobré, tak jsme zmiňovali několikrát, že jsou dobrý balanční cviky. Využíváte třeba populární balanční desku? Ano. Jak vám to jde? Co na ní umíte? Dřepy různý a takhle. Taky? Tak i dřepy a i kliky nám taky zkoušíme. Dobře.
Zpátky k těm dětem. V kolika je teda dobré začít? Nebo na co jsou, jako na jak staré děti jsou prkna už? Vlastně neexistuje žádný typ vyloženě dětského motorového surfu. Všechny ty prkna jsou vlastně jedné velikosti. Nicméně 8-9 letý závodník může bez jakéhokoliv problému začít s tou vlastně jízdou na prkně. Teďko rada pro rodiče, když mají dítě, kterému se líbí a říká, je, mami, tati, mně se to líbí, já to chci zkusit, tak kam mají jet, kde se mají objednat, kdy vlastně jenom v letní sezóně, co se týká Česka? Tak když by to chtěl někdo zkusit a nebo by uvažoval o tom, že na to opravdu dítě dá, tak může jet do Dětsurf Areny v Hradci Králové, může jet do Valtic, Třeboutic, tam se to může vyzkoušet a potom uvidí, jestli to dítě chytne. Většinou se nestává, že to nechytne, většinou to chytne velmi rychle a velice silně. Takže tam se s tím dá začít kruček po kručku a pak třeba z toho může být mistr Evropy. No a když to dítě pak chytne, jak tak říkáme, tak co to potom obnáší i pro ty rodiče? Jak často je dobré, aby dítě bylo vyloženě na vodě, jak často nějaké další tréninky? Tak ono to chce aspoň dvakrát týdně, aby se to dítě dostalo na vodu. Potom to zkombinovat s nějakým tím cvičením posilovně, na kole, nějaké ty balanční cviky a tak dál. Takže samozřejmě obnáší to, je to sport, takže to samozřejmě obnáší nějaký čas, obnáší to nějakou výbavu. Je to pořád motorsport, ale furt si dovolím tvrdit, že je to nejlevnější motorsport, který se dá provozovat. To je další věc, kolik to všechno stojí. Nemusíme říkat přesné částky, ale asi to bude o něčem jiném, než když někdo běhá, protože tam potřebuje většinou jenom kecky a tričko a kalhoty. Tak k čemu to přirovnat aspoň? To je pravda, zase na druhou stranu, když někdo letí na Spartan Race třeba někam na druhý konec světa, tak se to taky trošku prodraží. Nicméně bavíme se pořád o tom, že ten nákup toho prkna je někde okolo 200 000 a potom už to jsou běžné videové položky typu cestování, nafta, nějaké ubytování a jídlo a to je vlastně všechno. Velká výhoda, že oproti klasickým motorsportům ten jetsurf nemá pneumatiky, jetsurf nepadá na asfalt, takže se neničí, nerozbíjí, jo? Takže není potřeba takové velké množství náhradních dílů. Takže tím se to všechno výrazně zlevňuje. Když toto dítě chytí a rodiče ho vozí na tréninky, stává se často, že to zláká právě i rodiče? Stává se to dost často a i vlastně my v mistrovství Evropy máme několik rodin, kteří vlastně závodí všichni. I maminka, tatínek, i dítě. Tak a Eliško, Matyáše, mě zajímá, jak je to u vás. Co vaši rodiče? No tak, mě jezdí táta s mamkou. Oba? Táta jezdí i závody. Poměřujete síly někdy na tom rybníce? Třeba dáváte si rodinné závody? No tak my se střídáme s tátou o jedno prkno, ale v kvalifikaci si vždycky na začátku před kvalifikací řekneme, tak a teď s vámi kdo pojede rychleji. Kdo jezdí rychleji? No, většinou táta, ale letos už ne. Letos už ne? To je tvůj plán na letošní rok. Dobře. Matyáši, jezdí rodiče nebo aspoň jeden z nich? Ode mě jezdí jenom táta a většinou vždycky vyhrávám já. Ty to říkáš tak klidně. A třeba nemáš někdy chuť, aby jsi mu udělal radost, že ho třeba někdy necháš vyhrát, a to by asi neměl takovou radost, víc to. Ne. Mamka to zkoušela někdy? Mm-mm. Ne. Kolik to stojí, jsme už probírali, ale musí mít to dítě, které se tomu věnuje, svoje prkno, nebo přesně v aréně je možné, aby si ho půjčovalo i na tréninky, na závody? Je možnost se domluvit s některou tou akademií nebo s některým tím tréninkovým centrem, že se dá to prkno vypůjčit. Většinou se tady těchto služeb nevyužívá, většinou si časem všichni to prkno pořídí potom svoje, ale je i taková možnost, že když někdo na začátku si chce vyzkoušet jeden nějaký závod nebo nějaký tréninkový kemp, tak si může prkno vypůjčit. Teď můžeme jít i k dospělým, ale jsme říkali, že ta prkna jsou stejná. Tak když to někoho chytí, nakolik ho to vyjde, když si chce pořídit svoje prkno. Už třeba funguje tím, že ten jetsurfing není úplná novinka v Česku, že už může koupit nějaké jeté prkno. Funguje už takovýhle kšefty určitě, v Česku? Určitě tím, že těch prken tady jezdí opravdu dost, tak dá se koupit jednak teda použité prkno a dá se při zúčastnění se určitého počtu závodů se potom dá koupit to prkno za výrazně lepších podmínek. Ale klasická cena?
Klasická cena je někde kolem 250 tisíc. Mm-hmm. Relativní novinkou, my jsme se o tom bavili už loni, ale vzhledem tomu, že ten letošní nebo loňský rok byl podivný a koronavirový, byl to prototyp poháněný elektřinou. Tak kam se to posunulo, nebo byla vůbec šance to za ten loňský rok někam posouvat, dalo se testovat? My jsme se snažili to tlačit co nejvíc, jak jsme mohli, takže jsme do každého závodu evropského poháru včlenili vždycky závody elektrických surfů. Myslím, mm-hmm. že jsme ten závodní formát velice dobře odzkoušeli a teďka už nic nebrání tomu, abychom ho spustili také v těch závodech mistrovství světa. Pojďme to porovnat. To klasické jetsurfové prkno a to elektrické. Já vím, že jsou tam rozdíly ve váze, v ceně. V čem všem je to jinak? Rozhodně hmotnost, ta doba toho dojezdu, hlavně při tom závodním použití, je potom odlišná. Na druhé straně ten elektrický surf zase přitáhne lidi, kteří by si ten benzínový neskusili. Uh-huh. Mají nějakým způsobem vztah k elektromobilitě, mají nějakým způsobem vztah k ekologii, tak si to prostě přijdou zkusit a nakonec se to chytne. Řada z nich třeba si vyzkouší jet surf jenom proto, že máme ten elektrický uh-huh. a nakonec skončí u toho benzínového. Někdy to bývá naopak, takže ten elektrický surf rozhodně má nějaké své opodstatnění, myslím si, že velké opodstatnění do budoucna. Rozhodně je to jedna z kategorií, na které se hodláme zaměřovat i do budoucna. Uh-huh. Eliško, Matyáši, vy jste měli možnost si vyzkoušet elektrický, nebo jezdíte jenom benzínový? Jak já jezdím jenom benzínový? Já jsem měl i možnost, ale baví mě spíš benzínový. Hmm. A když to srovnáš, mě zajímá, v čem je to jinak. Jestli je to třeba i hmotnostně opravdu těžší, jestli to jede pomalejš, rychlejš, jiný vlastnosti. V čem vidíš ty rozdíly a proč tě vlastně baví víc ten benzínový? Tak u elektrického je větší ta váha, to mě trošku vadí a je to pomalejší. Hmm. Martine, má teda ten elektrický, když slyšíme, je to pomalejší a větší váha, má šanci uspět mezi lidmi? Určitě má, protože to jeho hlavní poslání není jízda na nějakou maximální rychlost. Jo, je to do míst, kde se třeba nemůžou používat spalovací motory. Má to své velké opodstatnění u lodí, rezortů a tak dál. A v těch závodech vidíme to, je to prostě trend, všechny velké šampionáty se taky snaží zaměřovat na elektrické disciplíny. Byť je ten jet surf na elektriku těžší, tak i tak se s nimi dá velice dobře zatáčet. Takže to své opodstatnění určitě má a věřím, že si to svého závodníka, zákazníka, nadšence si to rozhodně najde. Hmm. Pojďme k letošnímu roku a k letošní sezóně. Ta epidemie zdá se neslábne, ale jaké jsou plány ve světě jet surfingu na ten letošní rok? Ty plány jsou jako každý rok velké, uvidíme, co potom budeme schopni reálně. Nebo co vypadá slibně. Uskutečnit. Letos jsme na to šli trošičku jinou cestou, snažili jsme se zajistit co nejvíc míst po střední Evropě, respektive po evropském kontinentu. Do zámoří se chystáme celkem třikrát. Poprvé to bude už teda zmíněný motosurf národů v Kolumbii, potom se chystáme do Kazaně, takže věřím tomu, že se to teda Eliste splní a chystáme se do Kuvajtu. Tak já jdu na každého z vás. Vaše plány, co už víte, že třeba bude, ty chceš být rychlejší než táta, ale máš ještě nějaký další plány? Tak ještě bych jsem dneska, teda letos bych jsem chtěla ještě vyhrát evropský šampionát. Mm-hmm. A pak bychom chtěla jít na ten světový. Uh-huh. A hlavně ta Kazaň. Yeah. Matyáši, co tvoje plány na letošní rok? Už na víš, kde budeš závodit? Spíš do budoucna mám takový svůj cíl, že chci vyhrát mistrovství světa. Uh-huh. To není malý cíl úplně, ale je dobrý cíle mít to určitě. My se podíváme ještě do trochu vzdálenější budoucnosti. My jsme naťukli minule, zhruba před rokem, téma jet surfing a olympiáda. Vím, že se o tom mluvilo zhruba na rok 2024. Jak to vypadá? Je to sci-fi nebo se o tom opravdu mluví? Myslím si, že ten rok 2024 by bylo hodně odvážné tvrdit, že se do toho motorový surfing zapojí, protože když vidíme, v jakém stavu je příprava olympijských her v Tokiu, tak úplně není nějaké jasné stanovisko toho, jaké nové sporty přibudou do struktur olympijských her.
Nicméně minulý rok jsme tady byli, ukazovali jsme elektrický surf, teď jsme tady o rok později, máme tady bronzovou medaili z olympijského festivalu. Měli jsme pozvání na asijské plážové hry, které jsou taky vlastně závod podporovaný olympijským výborem. Jednáme neustále o World Urban Games, což je taky velký event, který pořádá Mezinárodní olympijský výbor. Takže řekněme to tak, že o nás velice dobře vědí. Vědí o tom, že mládež v jetsurfingu existuje, že ta základna není úplně malá a že ten sport má velký potenciál, takže já si myslím, že do budoucna to úplně sci-fi není. Mm-hmm. Já vám všem děkuju moc za návštěvu. Hosty pořadu Sport 5 kolem nás byli juniorští mistři Evropy v jetsurfingu Eliška Matoušková, díky. A taky Matyáš Novotný, díky moc. A taky promotér mistrovství světa i Evropy v motorovém surfingu Martin Jančálek, i tobě díky moc. Díky moc. A s vámi se těším u dalšího dílu pořadu Sport 5 kolem nás zase na viděnou. Mějte se krásně.